Velikonoční výstava prachatických seniorů, tentokrát 16. až 18. března. Tentokrát jsem nenatáčel na vernisáži, ale před kameru jsem si pozval paní Hruzovou, protože ta o této výstavě nejenom dnešní, letošní ví všechno. To znamená, paní Hruzová, my se vrátíme trošku zpět, co se týká těchto výstav. V kterém roce? Vzpomenete si, v kterém roce byla ta první? No, je to již 15 let, letos je to teda 16. rok, takže odpočítáme si, kolik to bylo. Já jenom bych chtěla malinko dementovat, protože v tisku včera, dneska vyšla mylná zpráva, že je to 9. ročník, on už je to 15. ročník této velikonoční výstavy. To znamená malé, velké jubileum. Liší se nějak ta letošní od těch předcházejících? Vím, že v posledních, řekněme, 5 letech jste muzeu Loutky a cirkusu, je to 5 let, nebo je to jinak? Je to tak nějak asi 5 let. Tu výstavu organizoval tým kolem paní Růženky Peškové a kolem paní Jany Hány Tesařové a v letošním roce je to ponovu. Děvčata už po dlouhých letech skončily s tou výstavou, i když teda vystavují, ale přenechali organizaci už někomu jinému. Já jsem řekl v úvodu, že jsem tentokrát nenavštívil vernisáž, jsem tu o den později. Ty vernisáže probíhají v podobném duchu. Ano, vernisáže zůstaly v podobném ruchu, ve stejném prostoru. Radostné přátelství, náš pěvecký sbor se postaral o zahájení se svým velikonočním pásmem. Měli to velice pěkné, jako vždy, včetně slepiček, kohoutků, řechtaček. A myslím, že i lidi se sešli a bylo to velice příjemné. Přišel i pan starosta, čehož jsme si velice považovali. Dnes máme čtvrtek, samozřejmě těch exponátů je tu pořád ještě dost. Není vybráno po včerejším dnu? Není. I když za včerejšek opravdu se prodalo hodně těch lidí, byla velká spousta. Nebudu říkat sumu, která byla vybrána, ale myslím si, že když lidi přijdou ještě, tak si určitě vyberou. A hlavně je to i ukázka prací těch seniorů. To přesně se chci zeptat, jsou to práce seniorů. Jakým způsobem vlastně dáváte ty tvůrce dohromady, nebo sami se hlásí, nebo jak je to? No, ty tvůrce už vlastně jsou nabalení, jak se říká, už díky paní Růžence Peškové a paní Haně Tesařové, kteří už mají svoje dodavatele. A oni se už i sami hlásí a vždycky, když teda končí výstava velikonoční, tak už oni ví termín té vánoční výstavy, takže sami v podstatě je to v jejich zájmu, aby my si je nějak speciálně jako nevyhledáváme. I když někdy, když jako vidíme někoho, že něco umí, tak ho trošičku jako popíchneme, aby se nestyděl a ty své výrobky jsem klidně jako dál na tu výstavu. Jak jsme řekli, v posledních letech tato výstava v Muzeu Loutky a cirkusu, předtím byla v jiných prostorách. Asi taková logická otázka, proč právě tady, tady vám vycházejí vstříc? Tady nám vycházejí vstříc a i ty prostory jsou krásný. Je tu minimum schodů, my jsme to mývali i ve sklepech Staré radnice, bylo to i v Městském muzeu, ale tam jsme jim trošičku blokovali provoz a tady tyhle ty prostory jsou sice využívané, ale ne zas až tolik, aby to Muzeu České loutky a cirkusu vadilo na ty 3 dny nám je propůjčit. Myslím si, že ten prostor je krásný a tím, že jsou tady vlastně i přiznaná ty koňská koryta, je ta prostě atmosféra je krásná. Ta výstava vlastně probíhá během 3 dnů, ale ta příprava je den předem. Co obnáší příprava? Taky možná logická otázka. Příprava je velice hektická. To jsme zažili my letos poprvé, jako na vlastní kůži. Tam vlastně jde o to, že se všichni tyhle vystavovatelé nahrnou na jednou, musíte to zboží od nich nějakým způsobem převzít, zkontrolovat trošičku podle seznamu, i když ta důvěra tam funguje, to zase není, že bychom odškrtávali, odfajfkovávali každý kousek a oni si to, někteří si to sami nainstalují, oni už mají i svoje koutky, kde jsou zvyklí a děvčata ostatní, který pomáhají, protože kolem jsme, máme takový tým výstavní, jak já tomu říkám, takže děvčata to pomáhají dělat. Je to více práce, tak minimálně na těch 6 hodin to tady naaranžovat, aby to trošičku taky vypadalo. Je to prodejní výstava, to znamená logický zisk, kde tvůrcům má z toho nějaký alespoň malý zisk městská organizace? Ne, je to sice prodejní výstava, ale zisk zůstává těm vystavovatelům. My vybíráme pouze 10% od nečlenů. A to jsou 2 vystavovatelé nečlení, na všechno jsou členové organizace Svazu důchodců anebo Svazu tělesně postižených a jiných, takže od nich nevybíráme nic. A jedině to vstupné dobrovolné, které máme u pokladny, tak zůstává víceméně někdy i na nějaké ty ztráty, protože to se stane, něco se rozbije, něco se taky může ztratit, takže ten zisk není zase tak veliký, ten je úplně minimální v podstatě. To znamená dobrovolná
činnost v podstatě. Ano, je to dobrovolná činnost. Děvčata, které tady hlídají, jak celých těch 1500 paní Pešková s tím svým týmem, tak i my všichni to dělají prostě, protože že chtějí a že mají z toho radost, že se to lidem líbí a je to bezúplatný. O co je největší zájem, dá se to říct? No, dá se říct, je tu teda 28 vystavovatelů, což si myslím, že je myslím i stejný počet jako loni. Největší zájem je pochopitelně o velikonoční dekorace, jako klasický, to znamená výrobky ze sena, různý zajíčci, výrobky z proutí, věnečky na stůl nebo závěsy na dveře, dekorace před dveře na takovéto zádveří, ty květinové a i takové ty papírové věci. A hlavně největší zájem, což bych měla hlavně říct, teda, je o perníčky. Ty jsou teda opravdu okamžitě pryč. Máme dodavatelku ze Strunkovic, která je dělá krásně, určitě se to i natočil, protože to je perníková krajka, já tomu říkám, a o ty je největší zájem, když bych měla shrnout ten nejlepší náš artikl. Je dneska čtvrtek, samozřejmě ta největší návštěva, předpokládám, že je ve středu při tom zahájení, nebo je to jinak, kdybyste shrnula návštěvnost možná všeobecně za ty ročníky, je podle vašich zkušeností dobrá? Já si myslím, že je velice dobrá, že dokonce i Muzeum České loutky a cirkusu si to čárkuje, ty lidi, kteří přijdou, takže máme i přehled. A myslím si, že je stejná jako v každém roce, každý rok. A těch lidí tady bylo opravdu velká spousta, nevejdou se nám sem, ani někteří čekají i za dveřma při tom slavnostním zahájení. Takže myslím si, že ta návštěvnost je opravdu dobrá a i bude. My, když jsme se domluvali na dnešní rozhovor, tak já jsem se dozvěděl o jedné zajímavé akci, která bude ve chvíli, kdy tato reportáž bude vysílána. Takže pozvete diváky. No pozvu velice ráda, protože je to první ročník festivalu, který se jmenuje Sen mají talent 2016, to znamená senzační seniori mají talent. Bude to v Národním domě ve středu 23. března ve 14 hodin, ale budou tam vystupovat nejenom prachatické seniorské soubory, jako country a náš pěvecký sbor, bude tam i kouzelník, ale přijedou i seniori z Plzně, kteří přivezou standardní tance, muziku, taky pěvecký sbor a přijedou i děvčata z Českých Budějovic s harmonikářskou takovou skvadrou a taky s pěveckým a tanečním souborem, takže to bude velice pěkné, myslím takové předvelikonoční seniorské posezení. Takže ještě jednou v Národním domě. V Národním domě ve středu ve 14 hodin budeme se velice těšit na případné diváky z města Prachatice. Čávka, ušťukáme na vrátka. My jsme malí koledníci, koledu vám jdeme říci. Našupem vám maličko, dejte prosím vajíčko. No hezky. Krásný.